Čau lidi, já vás zdravím u mého dalšího razu, tentokrát o Jardu Jagra v limitu 173 ze 300. Děkuji všem za účast, jedná se o kartu 92 000 Beeple Millennium Person 30. Tak, budeme losovat celkem pětkrát. No a nebudu vás zdržovat, rovnou se na to vrhneme. Takže, losujeme. Ještě pro Daniela. A jdeme na to. Losujeme. Tak, první pozice David Varkalov, poslední pozice Jaroslav Blažek. Pro jistotu poslední Jaroslav Blažek, David Varkala. Tak, takže jdeme na to, hodně štěstí všem. A jsem... Poprvý. Čas 18.13. 18.14, 18.14, losujeme po druhý, 16.14, protože to je UTC čas, zase o 2 hodiny posunutý, 18.14, po třetí, po čtvrtý, tak ještě pro jistotu 18.15, 18.15, 18.15, 16.15. Tak a vítězem teda týhle z té karty, když si ji tady otevřeme, vítězem týhle z té karty je, jste to možná viděli, takže já moc gratuluju Františkovi Ponížilovi, takže Františku, moc gratuluju, ozvi se mi do soukromé zprávy, ať vymyslíme předání. Díky všem za účast, mějte se, prima den, čau čau.